Ahoj, zdravím všechny příznivce mého kanálu, vítejte u dalšího dílu. Dneska si uděláme masový závin, ale nebude to ani v listovém těstě, nebude to ani v křehkém těstě, a uděláme si těsto ze zakysanky. Nedávno jsem tenhle ten recept objevil někde, tak mě to strašně zaujalo, tak si to musíme hned vyzkoušet. Mám tady asi kilo a půl matýho hovězího krku. Myslím si, že ten krk na to bude naprosto ideální, správná tučnost. Tak se na to můžeme vrhnout. Začal jsem tím, že jsem si dal roztopit grill, uhlí máme nahřátý a nejdřív si orestujeme to maso. Mám ho teda asi kilo a půl, takže do pánve se mi to najednou nevejde, nebo možná by se mi to vešlo, ale nedělalo by se to do mých představ. Tak si to maso uděláme na dvakrát. Tak si tam dáme pánev, necháme jí chvilku nahřát a než se nám nahřeje, tak si do toho posekáme dva stroužky česneku. Dva stroužky do té jedné dávky, takže dneska budu dělat celkem 4. Ale takhle mám 4, ale zatím si uděláme teda jenom 2. A pánev by mohla být nahřátá, tak si tam pojďme dát maso. Takhle zkusím jenom kousek. Ještě chvilku to necháme. Dám si tam zatím papriky, protože ty chci, aby se mi pěkně opekly. Pěkně do černa, pak si z nich soupreme šupku. Tak už to jede. Si tam půlku dám. No, ta půlka bude tak akorát, kdybych to tam dal celý, tak se to bude dělat blbě. Přidám ten česnek. Okořeníme barbecue kořením. Já dneska Suckerbuster Competition. Pěkně mi to žhne, tak si to promíchám. Musel jsem si vzít rukavici, aby mě to nespálilo chlupy. Zavřu a necháme to chvíli restovat. A než se nám to orestuje, tak si připravím žampiony, ty budu dávat do té druhé várky, protože zase rodina část houby nejí, takže ty žampiony budou jenom v jedné části. Tak do druhé části si nasekám zase 2 česneky. Mám tady takhle 4 žampiony, tak ty si nasekáme taky. Nějak na středně. Chceme, aby tam byly trošku cítit. Tak nakonec tam dám jenom takhle 3, myslím si, že to bude stačit, že je toho akorát. Jeden si dáme stranou a jdu se podívat, co mi dělá maso. No, to úplně krásně se to odvařuje, pouští to vodu nebo šťávu, za chvilku to bude hotový. Nechceme to vysušit úplně, ale chceme, aby jsme to měli pěkně orestovaný. Uděláme si co papriky, ještě chvilku, zavřem. Jasně, mohla by se tam dát dovnitř cibule, ale tu tam nakonec budeme dávat smaženou, tak zase nechci, aby to bylo přecibulovaný. A teď musíme hodit chvilku počkat, než to bude hotový. Tak si přendám žampiony s česnekem, ať mám tady volný prostor. A můžeme se pustit do přípravy toho, co budeme dávat do toho těsta. Jak už jsem říkal, bude tam zakysanka, budou tam vejce, ale je potřeba si nastrojovat ty sejry, které do toho chci dát. Tak určitě tam přijde kus goudy, nebudu krájet úplně najemno, ale tady o trošku hrubší. Teda strouhat. Potom to stejně budeme dělat na váhu, takže teď si to úplně v klidu nastrouhám celý. Mezitím občas juknu na to maso. Tak paráda, za chvilku to bude hotový. Tak goudu mám nastrouhanou a jdem si vyndat maso. První část je hotová. To je super, hleďte. Ochutnám. Dobrý.
ale ta pánev pálí jako prase. I přes tu rukavici to pálí celkem dost. Si tu rukavici vezmu takhle jenom okolo na dvakrát. To už bych mohl dát. Doufám, že mi to neupadne. Jo, tak už to je v pohodě. Pánev vrátím. Dám si dělat druhou část. Přidám to samé koření. Přidám ty žampiony s tím česnekem. Promíchnu. Zavřu a nechám chvíli dělat. No a tady to, co máme hotový, si zatím dáme do termoboxu, ať nám to zbytečně nestydne. A můžeme se vrhnout na strouhat další sejra, který přijde do toho těsta, a to bude parmezán. Nebo nějaký prostě takový podobný. Můžete použít i Grand Banana, případně Grand Moravia. Myslím, že tohle je Grand Banana zrovna. Tak takhle by mohlo zatím stačit. A druhou část mletýho máme taky hotovou, tak si ji pojďme vyndat. Koukněte, nádhera, papriky už taky za chvilku budou. A teď to vemu rovnou takhle do dvojitý. Snad se mi to povede rovnou. Papriky dám víc na prostředek, ať se ještě rychleji udělají. Budou krásně voloupat. No a maso, pozbírám to, co mi vypadalo okolo. A dám ho taky do termoboxu. A než se nám dodělají papriky, tak si připravíme první těsto. Budu dělat dneska celkem 4 várky, všechny budou stejný. Ale chci to dělat po jedný, abyste viděli, jak se to dělá. A hlavně, aby to těsto bylo vždycky na to čerství a měl bych toho přibližně stejně. Takže 1/4 kila zakysanky. Ještě trošku. Může bejt. Přidám 10 deka goudy. Přidám 5 deka toho Grand Banana. Možná míň dám, myslím si, že jako to bude stačit, tak dám 3 deka, přidám 3 vejce. Promíchám všechno dohromady. Trošku přisolím, přidám trošku pepře, přidám 2 žíce hladké mouky. Znova promíchám. A takhle parádně máme hotové těsto. A jdem si vyndat ty papriky. No, ale je to úplně krásně černý. Kedám do mísy. Zatáhnu folií. A dám taky do termoboxu, aby se nám to tam pěkně zapařilo, aby nám to tak úplně nevystydlo. A jdem si uspůsobit grill na to, aby jsme tam mohli upíct to těsto. Si vyndám rošty. Dám si tam strojem příslušenství do té horní části. Na to si dám deflektory. Dva kousky jeku. A na to si dám pizza kámen, na kterým to budeme vlastně píct. Dělám to tak proto, že vlastně kdybych to dělal jenom na pizza kameni bez těch deflektorů, tak to bude ze spoda moc horký od toho uhlí, než to bude horký ze zhora, takže takhle to bude tak nějak v rovnováze. A budeme dělat, že na té poměru bude zhruba 200.
Vezmu jeden pečící papír, vohnu si okraje, aby nám to případně neteklo ven. Že si udělám vlastně takovou jakoby vaničku. Vyzkouším, jak se mi to vejde na ten pizza kámen. Ne, mám to velký. Tak si to vohnem ještě jednou. Že takoby to nějak mohlo být. Rovnou si tam dám pod tou lopatku, ať se mi to pak líp přenáší. Nalejem si tam to těsto. Stěrkou si ho rozetřu. A už jenom chvilku počkáme, než se nám nahřeje kámen. A stabilizuje grill zhruba na těch 200. Grill máme nahřátej. Pizza kámen by měl být taky, tak si to tam jdem dát. Já mám to akorát, tak super. A necháme dělat, než to chytne krásnou barvu. A zatím se můžeme vrhnout na to voupaty papriky, už by to mohlo jít. Krásně to jde dolů, ta šupka. Zapomněl jsem jen předtím, než jsem je tam dával, potřít trošku olejem, pak by to šlo ještě líp. No, co se dá dělat? Dobře. Ideální, to můžete samozřejmě pak odpáchnout pod vodou, jo, úplně v klidu. Ale jelikož je zima, tak já tady vodu nemám, tak se s tím musím takhle patlat. Když tam nějaký semínko zůstane, tak se vůbec nic nestane. A papriky teď necháme vystydnout, nechci to zase dávat do toho úplně vařící. A bude se nám to zase, když vystydnou, trošku jít kraje, nakonec to budeme stejně rozpejkat, tak to bude parádní. No hejte, krásně se to dělá. Myslím, že to bude úplně super. Zavřem. Nezbývá než chvilku počkat. No hleďte, já myslím, že úplně super. Papír teda trošku ohořelej, ale to nám nevadí. Koukněte. Tadyhle je to teda malinko víc. Tak si to sundáme. Dám si to tady do Napoleona, pěkně na rošt. Ať nám to stydne i ze spoda. Necháme to chvilku odležet. Ale jo, bude to jen tak tak, ale nejde se to. Si to trošku nahrnem. Mohlo by to být OK. Zavřem. Pustíme si stopky. A uvidíme, ale myslím, že to nakonec bylo nějakých třeba 20 minut, možná až. Uvidíme. A jdem si připravit všechno, co budeme dávat do té rolátky. Nastrouhám si cheddar. Takže třetí sejra, který v tom vlastně bude. Asi by bylo lepší to strouhat rovnou na té desce, ale už jsem začal takhle, tak to dodělám. Zase nějaký přiměřený množství, uvidíme, kolik ho spotřebujeme. Nakrájem si nadrobno ty papriky. Případně teď, když jsou studený nebo vlažný, tak z toho sundám ještě ty pecky, případně když se nám tam ještě něco nelíbí. Na nějaký kostičky, zhruba centimetr na centimetr, nebo něco podobného, jak se vám to povede. Bude to hezky barevný, když to tam takhle smícháme dohromady. Jednu lahoutkovou cibulku, odkrojím to bílý, dneska chci použít jenom to zelený. Všechno máme připravený, tak si jdeme zkusit zamotat ten závin. Hleďte, placka úplně nádherná. Úplně krásně to jde sundat z toho papíru. Pokud by se vám neudělal nějaký takhle relativně pravidelný tvar, tak si to můžete samozřejmě ořezat do nějakého pravidelného.
Ale ty ze spoda taky dobrý. Uděláme si to takhle, tím hezčím, aby bylo zvenku. A jdem si to naplnit. Dám si tam barbecue omáčku Bluehox Original, zhruba jednu lžíci. O jednu a půl, uvidíme. Maso jsem vyndal z termoboxu, koukněte, jak se z něj krásně kouří. Si tam nějaké množství adekvátní přendáme. Zase je potřeba tam toho dát tak akorát, když tam toho dáte moc, tak vám to nepůjde zamotat. A nebo vám to poleze ven. Zasypeme tím čedarem. Přidáme lahůdkovou cibulku. Přidám trošku červený papriky. Přidám trošku žlutý papriky. A nakonec smaženou cibulku. Tu koupíte normálně už hotovou smaženou, anebo si můžete osmažit pěkně svojí. Tato je teda kupovaná. Tak takhle to tam nějak dáme trošku. To je to nejhorší, musím to nějak zamotat. Si to otočím, ať to motám od sebe. Doufám, že to nějak půjde. Jo, super. Tak, a teď tady mám ještě zbytek goudy. Tak tu si nasypu takhle do toho, aby mi to slepilo se k sobě, až se to bude rozpejkat. Takže takhle by to bylo. Maličko mi to tady trochu leze ven. Tak to tam nacpeme zpátky. No a máme tady cheddar, tak ten si dáme zase takhle i pěkně z vrchu. Takhle parádně máme připraveno. Nezbývá, než počkat, než bude hotový ten další korpus. A pak si to tam dáme pěkně zapíct. Takhle parádně zase vypadá. To je super. Tak to zase dám někam vystydnout. Naberu si ten hotový závin. Dám ho tam na chvilku rozpíct. Počítám tak 5 minut. A budeme mít hotovo. 5 minut je pryč, jdeme sundavat. No koukněte, to je nádhera. Malinko se mi to přilepilo, jak to mám ten cejra ve spod. A jdem si do toho říznout. Začnem pěkně od půlky. Co vy na to? Já myslím, že úplně super, ne? Tak si z toho jdem nakrájet nějaký porce. U to kraje tak zhruba 2 cm. Pěkně opatrně zase, ať mi to nevyleze ven. Samozřejmě v tom konci toho masa není tolik, jo, s tím se musí počítat. Sem dám na prkínko. A takhle parádně můžeme servírovat. A jako vždy to nejlepší nakonec, budu to ochutnat. Jak opatrně, se mi to všechno nevysype. Ježíš, to je žrádlo. Ten korpus úplně skvělej. Takový heboučkej, měkoučkej, nadejchanej, prostě parádní. No a to maso není suchý, je krásně šťavnatý a ty další věci to k tomu krásně doplňujou. A s tím čedarem v ní je úplně paráda. Akorát, co to teda blbějí.
Tak to je dneska vše. Viděli jste něco netradičního? Masovej závin v těstě ze zakysaný smetany? Za mě naprostá maximální spokojenost. Velká dobrota. Tak kdo chcete, zkoušejte. Do komentářů pište, co jste případně udělali jinak. Sledujte mě na Facebooku, sledujte mě na Instagramu, tam se vždycky dozvíte to, co je novýho. Mějte se a u příštího dílu zase ahoj.